V Plzni v Kaplířově ulici na Borech bych vám rád představil k prodeji pěkný komerční objekt, který se skládá z kancelářských prostorů, ze skladu a pěkné velké haly a je vynikajícím způsobem dopravně dostupný díky dálničnímu přivaděči, který je hned vedle. Pojďte se na ten objekt se mnou podívat. Celý objekt je ve vynikajícím stavu, protože prošel rekonstrukcí. Je zde nová fasáda, střecha, izolace kolem domu, jsou zde nové podlahové krytiny a nová toaleta. V pravé části objektu jsou kanceláře. Jsou zde 4 kancelářské místnosti, sociální zázemí a menší sklad. Přímo na kanceláře navazuje tento sklad a dále hala, která má i vlastní vjezd velkými plechovými vraty. Pokud hledáte v Plzni prostory k podnikání, jak kanceláře, tak i skladové anebo výrobní, může být tento objekt pro vás vynikající volbou. Jmenuji se Jan Štěpánek, jsem majitelem realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji prodej tohoto objektu. Zavolejte mi, rád se tady s vámi potkám na prohlídce.